Mamo, on je tady, on je u portálu. On je u portálu? Jo. Okej. Okay. Víte za... Kurva, kam se skočil? Ahoj. Au. Jsem ty hejzl, tu jsem. Čus, autobus. Pozdravuj. Sleduju ho. Řekne. Já vím o těch creeperech, za mnou neboj. To na sebe nevím věci, viď? A kde jsi? U Slávy. Já jsem... Já nevím, kde je ten portál. Vím, že byl někde u Lávy, ale nevím, kde přesně. Směřuje ti tam kompas. Život je nádhera. Tony, už jsi našel ten portál? Ne. Já to říkám, kámo. Že to je úplně vyjebaný, kámo. Zpátky po cestě z té Nether Fortressky a jenom na druhou stranu. No, to já jsem se ztratil. Jo, dobrý. Už jsem ho našel. Asi. Hele, jak jste se dostali vůbec do té Fortressky? Protože já nevím, jak jsem tam dostal já, ale vás jsem tam neviděl vůbec jako procházet, ani Nicky jsem neviděl, to mě právě zmátlo. Já jsem se tam s Martinem dostavili prostě stranou. Aha, já jsem tam šel trochu jinou cestou. A byly tam moje stopy, by the way. Tam je studna tam je. Nebude u ní něco? Ok, ve studně nic není. Veruji, ty jsi u studny, díky za info. Vím, kde jsi. Ještě vím cca, jaký mám náskok. Že se nemlčel, vole, veď, Martine. Proč? Ej. Martine? Martin nekomunikuje. Mám tady mikrofon. Komunikuj! No, to budeš na hranici 12, to ok. A dál? A dál. A kde je? Jo. Dáš mi jídlo? Nemám, musíme zabít. Dobrež. Hele, já už chci mít plný jídlo, ty vole, vůbec se nemůžu jebat, vole. Tak jo, dobrež. Tak, teď jsem skočil, málem jsem se zabil, ale dobrý, žiju. To je umřel bych na full damage, to by byla super smrt. Hledáš Martina? Ano, koukám, hrozně. Já jsem podle mě daleko. Utíkal někam do té zimy. Když máte kompasy, sakra, vy mě nemusíte... Vy mě nemusíte vůbec stopovat, teď jsem tady udělal stopu. Změnil směr? Změnil směr, jo. Jo, trošku si změnil směr, odchýlil se trochu doprava. Taková odchylka. Ale dýně, až potkáte dýně... Neber mi to! Vytek je tvůj, já už jdu. Dík, no, ty hajzle. Nechoď na ní hlavně sám, ty vole. Nejdu, to mohlo napadnout. Mám taky mám taky... Blbej. Hoši, mám taky problém s generováním světa. Vůbec se mi nechce generovat. Křípřej! Okej. Okay. Tak jo, Sláva, jdeme směrem. Já jsi šel pro pavučinu. Já ty jsi šel pro pavučinu. Jo, jsem měl free pavučinu. Proč takže? To je už tak... Já kouka... Ale on... Je nefér koukat na Tonyho stream? Ale zakázaný to není, nevím. A já bych rád jako sežral jídlo. Ale že by si ty stream snipoval mě, jo, jako. To je trošku špatný, ne? Au! Já jsem si tak, že to jste vy, je to byla ovce. Kde ten Sláva, já dopíš. Nejdřív musím natěžit nějaký dřevo, protože já nemám nic. No, tak já vypaluju jídlo. Ne, jenom čekám, až se vykopu a dostanu ze spoda, ne, vole, takový, no, vole. Ej, co to vidí? Hej, co to je? Já nevím. Co to je za achievement? To je Stronghold, hoši. Počkat. Co? Jo, našel Stronghold. Okej.
Pohodě, ještě se nedostane do portálu. To ne. A prý ho musí ještě nežím najít. A pak musí najít další oči. Teďka nám bude lhát, nebo že? On už řekne má. Ne, to klasivně nejsem, aby lhal. Well. Well. Teďka můžeš je lhát. A potom ještě nevím furt, jak zabiju draka. No, to bude sranda. To je boh hvězda. To co se děje, teď to běží nějak dobře. Okej. Okay. Potřebuji najít portál, nic si mě nezajímá v tuhle chvíli. Ty oči podle mě má. Co ty víš, třeba mu to bude stačit to co má. Jako pokud tam něco najdu. Tak určitě. Kde jsi, Martina? Já peču jídlo. OK, takže vole... delivery služba už jede? Už mám 7 stejků, v pohodě. Čest. Já jsem našel spawner na zombíky, hoši. Pohoda. Jaký máš souřadky, Tony? Píčo. Souřadnice minus 249,63 minus 1993. Kamo, já už jsem jenom asi 100-200 bloků daleko. OK. Tam budu hned. Dej dole, pode mnou bouchnul creeper, to bylo u Slávy. To je dost možný. Máš maso, já mám hlad, já potřebuji jíst. Já právě no, peču. Všem dva stejky a běžím. Já to půjdu trochu. Jo, už ho vidím, je pod náma. Čau, to jsem já, tady. Já půjdu trošku. Tam dole, koukni se. Trošku je víc jelo. Tam dole, vidíš jo? Ne. Tam dole. Tak nevidím. Jo. Tam teďkon, když se koukáš, teď zmizel. Musíme dolů. Tam kopy. Hlavně dva bloky, láva. Prosím tě, jo? Neboj. Já jsem se teďko taky ponaučil. Tyva, najít to bude problém, hoši. To nemůžu najít. Já nemůžu spadnout přímo. A, portál! Do píči. Dělej, kopej! To, dělej dolů, kopej! Dolů. Víš, tak pohráš první. Asi tak. Ty vole, železo. Mury. Ty kurva, tak kde může být? Jo, jsem tu. Au! Zabo, zmrda. Kudy? Sláva. Kudy? Tudy. Kudy? Tudy. Já si utek, nevidím. Tudy, tady jo, kompas, vole. Dělej. Knížky, no jasně, on má enchanty, kámo. Opíči, dělej, to udělal on. Nahoru? Jo, zkus. Ne, dolů. Dolů? Kompas. Dělej. To mi umírá meč. Kurva! Kámo, tady je tma. No, já mám gamu, hoši, já vidím dobře. Proč se skrčil? Tak za nama! Jaká máš štít? Au. Ne! Aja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 j
je v piči. Ano! Děláš crafting? Ach.
Okay, já mám chceš na něj tyčky, jolo? já mám tyčky, já mám tyčky. Jdeme Chceš jolo. na něj Jo. Máš Máš. nějaký dřevo navíc? Tady. Tak vedem. Ty vole, ty jsi to vzal, já to dřevo Jo, nemám. počkej. Ty vole, to bude ostuda, jestli ho mlátíme dřevěným, kámo. To neuděláme. To nedáme.